Pozor! Přinesení státní vlajky zprava. Pravo, vleď! Čestná stráž. Pozor! Čestná stráž. Hodem! Zástupce velitele 9. strážní roty a poručík Mach. Jednotky jsou nastoupeny k příležitosti ukončení zahraničních operací v Afghánistánu, Iráku a na Ukrajině. Jsem velice spokojená, protože dnes jsme tam měli 161 vojáků z Bagramu, 14 policistů vojenské policie a spojili jsme to i s policií České republiky, kde jsme měli několik, myslím si, že 7 policistů České republiky z Iráku a z Ukrajiny. Takže za tento kontingent, který v tuto chvíli byl největší zatím na Vítkově, kterému jsme předávali medaily, tak musím říct, že za mě velké pozitivum. To byly vlastně první vojáci, kde já jsem je navštívila na zahraniční misi. A já jsem tam jela hned měsíc a půl po mém nástupu, tak já vždycky na tuto misi tyto vojáky budu velmi dobře vzpomínat, protože to byli ti, kteří mě vlastně naučili, jak probíhají zahraniční mise, vysvětlili mi i to, že oni opravdu jako vojáci chtějí na té zahraniční mise jezdit, protože pro ně je to velký přínos, nejenom to, že tady cvičí, ale některé věci samozřejmě si i zkusí, například na Bagramu nebo v Kábulu, i naše vojenská policie, která tam hlídá zastupitelský úřad. A Česká republika je velice pozitivně kvitována za naše schopnosti, našich vojáků a za to já jsem na ně velice pyšná.